Když jsem začal podnikat, tak jsem zjistil, že 90% věcí vůbec nefunguje, ať už je to, co se týče podnikání, marketingu nebo řízení firem a tak dále, a všechno jsem se to musel naučit sám. Proto jsem se rozhodl, že bych o tom začal natáčet, protože vedu 2 značky už nějakou tu dobu, které spolu vlastně vůbec nesouvisejí. Je to kosmetická značka a potom značka ve stavebnictví, kde kosmetická je zacílená čistě vlastně na muže, kde vyrábíme kvalitní český výrobky designový, a co se týče stavebnictví, tak tam mám firmu na designové povrchy, betonové stěrky, litý podlahy, tak dále. To je hodně ve zkratce. Zapomněl jsem říct, co je vlastně moje role v tom celkovém podnikání. Já vlastně se starám o celkový obchod, jsem takovej něco jako obchodní lomeno výkonný ředitel, nebo jak to nazvat, je to takový hodně těžký, to nazývání těch funkcí přesně. Každopádně jednoduše se starám o akvizici zákazníků, potažmo prodej na e-shopu, potažmo celkový vlastně finance obou 2 těch firem. V praxi to znamená to, že vlastně mám všechny možné obchodní jednání, ať už v rámci právě Epixu, stavebnictví, anebo v rámci Bogroty, kdy prodáváme na e-shopu ty kosmetické produkty, domlouvání velkoobchodních spoluprácí a všechny tyhle věci. Budu rád, když to budete sledovat, protože ze všech těch věcí vám budu dávat nějaký interní informace, interní postřehy, jak to třeba dělat, co jsem si vyzkoušel, že funguje, co nefunguje. Taky jestli se chcete dozvědět, kdo mě okrádá, jak vás můžu okrást, marketingové agentury, kdo se mnou spolupracuje a všechny tyhle věci, tak začni odebírat ten kanál a příště si něco z toho rozebereme určitě.